Až 80% vlastníků starších budov trápí vlhkost z důvodu dožilé vodorovné hydroizolace ve zdivu. Z této příčiny vyplývají každým dnem vzrůstající ekonomické ztráty, ale i zdravotní rizika u těchto majitelů, jako například u pana Boháčka, kterého tatáž situace donutila, aby vyhledal firmu pro odvlhčení svého domu. Oslovil sanační firmu, přizítil se pracovník, který se nechtěl ničím moc zdržovat, zdivo navrtal, vrty vyplnil a za dva dny byla práce hotová. Doteď by se zdálo, že je vše skvělé, ale nikdo vlastně neví, jak byla injektáž kvalitně provedena, záruka byla poskytnuta na pár let a částka na faktuře? No, raději nekomentovat. To jeho soused, pan Chytrý, měl také stejný problém s mokrými zdmi. Na internetu si pan Chytrý zadal systém Aquastop Cream, kde mu výrobce na svých webových stránkách poskytl veškeré potřebné informace, návody, internetovou poradnu a dokonce se pan Chytrý mohl poradit i s odborníkem na telefonu, který poskytuje odborné poradenství od pondělí do soboty na čísle 731 565 565. Objednal si injektážní krém, včetně příslušenství a druhý den měl vše pod střechou. Nejnižší ceny za injektážní krém v nejvyšší kvalitě proti vzlínající vlhkosti s garancí účinnosti 30 let. Ale jak je to všechno možné? Dbáme na kvalitu výroby, na maximální technickou podporu, výrobky nepředražujeme a vážíme si každého zákazníka. S námi to totiž zvládne opravdu úplně každý. A pan Boháček? No, ten snad už bude příště chytřejší. Když je naše profese koníčkem. Trumf sanace SRO. Nepleťte si nás s někým jiným. Originál je jen jeden.